Pro tuto meditaci uveď své tělo do jakékoliv příjemné polohy, nejlépe tak, ať se chodidla dotýkají podlahy či podložky. Oči je lepší nechat zavřené. Nech tělo volně dýchat, není třeba cokoliv ovlivňovat. Tvá mysl se s dechem sama uvolní a opustí snahy o jakoukoliv kontrolu sebe či svého okolí. A tvůj dech se postupně sám od sebe zpomalí. Již se to děje. Je zbytečné kamkoliv spěchat. Toto je čas pro tebe, pro tvůj dobrý pocit. Dech přirozeně proudí do celého tvého těla. Jen trochu intenzivněji si ho uvědomuješ v oblasti pánve a břicha. S několika dalšími nádechy a výdechy si více uvědom svá chodidla a kotníky. Uvědom si jejich spojení se zemí. Tím se přirozeně dostáváš do bližšího až intimního spojení s touto planetou. Můžeš to procítit a prožít právě teď. Jen tomuto spojení věnuj chvíli pozornost. Je to, jako bys vyrůstala či vyrůstal přímo z jádra této planety. A právě z energetického centra planety Země k tobě stále proudí životadárná energie, světlo, radost a hojnost. Děje se tak, i když si toho nevšímáš. Není třeba na to stále myslet, ale právě teď si to naplno a ve vděčnosti uvědomuješ. Jsi v nádherném až milostném spojení s planetou Země. V duchu nebo i nahlas. Za toto spojení poděkuji. Je to velký dar být tady na Zemi právě teď. Někdy se třeba zlobíš na věci, které tu zatím fungují po staru, nebo nechápeš někdy, proč některé události tady probíhají tak, jak probíhají. Ale to teď můžeš pustit a jen se oddej laskavé péči Matky Země, která tě jako své milované dítě opečovává a vyživuje svou láskou. Představ si, že jsi blaženě schoulená nebo schoulený v zemské náruči. Jsi v ní zcela v bezpečí, tady a teď, stále. Opět si trochu více uvědom svá chodidla a jejich spojení s podlahou, podložkou či postelí. Pokud přicházejí nějaké myšlenky, nech je jenom jakoby projít kolem sebe. Přichází, odchází. A ničemu a nikomu to nevadí. Ty si teď užíváš krásné a pevné spojení s touto planetou. Užívej si to naplno. Je to čistá blaženost, klid a mír. S dalšími nádechy a výdechy si uvědom, že toto spojení je tu stále. Je tu teď a bude tu také, až otevřeš oči a
půjdeš se věnovat jakékoliv denní aktivitě. Nech své spojení s planetou Země teď ještě více prohloubit. Jen dýchej. Do celého tvého bytí, do tvé buněčné struktury a buněčné paměti se právě teď ukládá vědomí toho nejčistšího uzemnění, které je pevné a stálé. Kdykoliv si ho můžeš připomenout, uvědomit si ho a čerpat z něj sílu a radost. Je to pravé požehnání. Ještě chvíli nech zavřené oči a tělo bez výrazných pohybů. A když už budeš cítit, že nastal pro tebe ten správný čas, lehce se začni pohybovat. Prsty, ruce a nohy se jemně hýbají a společně s hlubšími nádechy jemně aktivují tvé tělo. Děje se tak v tempu, které je právě pro tebe přirozené. Po chvíli tě tato jemná aktivita dovede až k otevření tvých očí. Můžeš ještě chvíli ležet nebo sedět, jak chceš. I teď si uvědom, jak hluboce a čistě jsi propojená či propojený s touto nádhernou planetou. Ať si kdekoliv, toto pevné propojení tě provází a vyživuje. Planeta tě miluje a ty miluješ ji. Vše je čisté a jasné.